Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Zaklínač 3, Divoký hon. No a teďka půjdeme dělat úkol po nitce ke klubku a pokusíme najít Hemonda. What do you want? I'm looking for Hammond. What for? Business. He prays at the chapel on the hill this time of day. If it's slaves you're looking to buy, you'll have to wait till he's done. He's praying? Wouldn't have thought him a God-fearing man from what I've heard about him. Yet it's not something that would surprise any man who knows him. Another snoop. You know the drill. Nah, sakra. OK. Tak, můžeme je zkusit trochu odhodit a výborně, tady jsme toho zapálili, to je vážně úžasný, že máme vlastně tu šanci na to zapálení a tak, si dám asi vlaštovku. Tak, hezky silnej úder, ráme, dobrý. Tak, ještě někdo s lukem tam je, musíme sejmout toho s lukem, každopádně opravdu děkuju moc za vaši podporu tady týhle série, který vidí na mým kanále a opravdu si toho vážím. Kruci, tenhle už měl vážně, no to je jedno, tak. Tak, dobrý, ještě tady tenhle, no tak, ne, ok, sereme na to, půjdeme ta. Jo, ok, to asi zasloužil, tak, hodíme si vlaštovku, ještě plus nějaký to jídlo, aby jsme se regenerovali trochu rychleji, ale opravdu, když vlastně hodíte ještě do toho nějakou tu špetku, to těch brambor, tak je to opravdu něco, dívejte se, jak se ten život rychle regeneruje. Tak. No, výborně. Tak, potřebujeme toho s lukem, protože ten s tím lukem to je vážně kreten. Tak. Jo, hlava dolů. No tak to ještě, vydá. Dobrý. Ještě ty. O, výborně, tak ten je na půl a kruc, ještě tam je jeden s lukem. Tak. Ne, dobrý, tak na něho použijeme hezky art. A teď ho rozsekáme, ok, to bylo v pohodě. Kruc, ale jich tu vážně je. Tak, ještě další. Ok, ještě za náma je někdo s lukem, takže to by bylo... Co prosím, on vykrvácel nebo něco? Ne, vážně, tu je někdo, tu je ještě někdo s lukem. Jo, jasně, on je tamhle. Tak, jo. Tak, uvidíme, co řekneš na art. Tak. Další hlava dolů, tak proč já chci jenom vědět. Tu máme. Já se podívám na tu sekeru, nevím vůbec co. No super, to jsem úplně nechtěl vzít. Tak. Ne, koňská úsek, ne. Tu máme jenom ty sekery, asi pravděpodobně, jasný. Já se aspoň podívám, jakou ta sekera to je ona. Na kolika ty 70, to budeme mít za chvilku. Sekundární zbraně, to asi to je jedno, každopádně to asi nepotřebujeme a co já teďka chci, tak asi to hodíme tady do tohohle meče, že potřebuju, jo dobrý, aspoň má 90, to je v pohodě. No a teďka, jo my potřebujeme nahoru, že to bude určitě tohle cestou, protože tady je nejvíc těch idiotů, takže no, to je logický, že to bude určitě tahle ta cesta, takže půjdeme nahoru a najdeme teda svatyni. A kam se vlastně ten Hemond chodí modlit, doufám, že se to čte Hemond, protože nejsem si tím úplně jistý, tak. A vážně, ne, i když mohli bychom mít nový záznam v bestiáři, že jo. No, to nebyl dobrý nápad se do nich pouštět. Tak, mohli bychom udělat tohle, počkat. Ne, tohle jsem úplně nemyslel. Tak, trochu je tu posekat. Dobrý. Ne. Hodíme si F-ko, výborně. Tohleto a... Jo, klepno, ty nám určitě pomůžeš, prosím, pojď nám pomoct. Tak, ne, já mám furt toho travu, počkat, já se musím vylečit. Ne, myslím, jak ne... Počkat. To sakra... Dobrý, je to v pohodě.
Tak já si tu pozbírám z nich ty hovadiny, nebo co tu mají. Tak jo, to se všechno bude hodit při výrobě nějakých nových elixírů nebo tak, když nevím, co bych si ještě mohl tak vyrobit. Tak vezmeme to tady vrchem, protože to vypadá, že nějaká cesta. A asi si dáme meditačku, protože... Tak výborně. Počkej, to bude... To je vážně... Ne, to nemůže být. Jo, bude to nahoře. OK, takže budeme muset... Jo, tady je nějaká cesta. Tak já si hodím meditačku, jak to je v klidu. Tak, dobrý. V pohodě a my jsme vážně přetížení. Já musím nějakou tu zbroj vyhodit. Potom se na to podívám, bych si mohl ty... nějaký ty velmistrovský kočičí a tak zavřít do nějaký truhly, ale... To udělám až pozdějc. Grant me another victory, so I can make you another offer in the minute. Don't mind me. Fuck, what now? I'm looking for Yad Carradine. And just who the hell are you? A friend of a friend. I'm looking for Carradine. Thought maybe we could make some sort of deal. What? Our business robbing some Novigrad pricks the wrong way? Plowing guilds. Come on, what are you waiting for? Kill the fucker! No, výborný, OK. Tak, první, jo, na tebe se těším, OK. Že bychom se ho nechali nakonec, a právě pro mě to si nepůjde takhle úplně nalajnovat tu cestu, jak bych chtěl. Takže jo, sejmeme, počkej, no, možná vykrvácí, že jo. Jasný. Tak. Ne. Počkat, dělej. Tak, dobrý. OK, tak jen pojď. Jo. Hlava dolů. Tak, jo, prohledáme to tělo, počkat. Koruny, ne, to úplně nechci. Co to? Počkat, ta hlava je od... nejsem si úplně jistý, protože to vypadá dost divně, ale... Každopádně já se na to serem, no. Tak, co když tu hodíme art? Proč to ukazuje art? No to je úžasný, takže tohle ne. Tohle, výborně. Vida. To bude ono. Tak. Dobrý, tohle si můžete přečíst, pokud chcete, a sejdeme se teda s Lambertem. Počkat. Vážně, zase ty životy, tak hodíme se tady. No a nevím, jestli tohle je úplně to ideální místo tady meditovat na tyhle dřeviny. Opočkat. Ne, OK, serem na to. Chtěl jsem ještě něco udělat, tak to už je teď asi... Ne, já půjdu po cestě, klepna určitě přiběhne někde tady okolo. Čat? Ne. Vida, konečně, OK, doplazila se teda. Tady nahoru a teďka teda jdeme za Lambertem. V krčmě zvané nikde. No to zní zajímavě. Nebyli jsme tam už sakra někdy? No a právě pro mě, ne? Tak, jo, to nebude tadyhle, to bude... v Novigradu. OK, hodíme se tady. Tak jo, můžeme jít a... Je to 100 něco metrů, že je to v pohodě, tak. Kruce, ale to počasí, vidíte to hezky prší tady v Novigradu, takže... sudy tu nějak padá, nebo spíš, počkej, to ona vyhodila? Jako já si jsem myslel, co jsem viděl, ale nevyhodila to sakra. No, to je jedno. Tak, OK, pravděpodobně... Někdo nemá hlavy a tak dále, takže já si říkal kruci, že jim chyběly hlavy. Nebo spíš obličeje, hlavy měly, ale spíš jenom vlasy. Tak. No jasně, je to tu trochu nedonačtený, takže...
aby se to něco nedostalo, ale já to radši hodím nějak meditačku, nějak rozumně, aby jsme měli nějak ráno nebo něco takového. Teď je hezký počasí, mám 69. úroveň, takže taky dobrý, tak už to tu jede ve velkým, takže tady je Lambert. What the hell took you? Pretty likely Carradine lives in Novigrad and he never severed ties with Hammond. They're actually in business together. Learned something too. He trades in live goods on the sly. Owns a ship called the Pearl of the Coast. Runs between here and Skellige. Changed his name too, to Roland Truger, who officially is a respected Novigrad trader and philanthropist. Has a residence in Gildorf. All right, let's pay Carradine a visit. Think I know how to get in. Got a plan. If your plan doesn't include dealing with an escort of guardsmen, best revise it. Calm now. Let them start it. You're expected. Come in. Make yourselves at home. He's a witcher. Very true. Allow me to introduce my wife Letitia and my two little dots. You know who I am and I've heard of you. You've been asking many questions about me. That always draws my attention. What school do you come out of? That of the cat. So few of us there. My friend needs to talk to you. Lads, take the children and Letitia and leave us. Our guests wish to speak to me. I'm all ears. Talk to him, Geralt. If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker. Remember Aiden? A witcher. Murdered in Outlander. Guessing the killers were paid well. I remember him as I remember all the others, with the deepest regret. Yet Aiden was different in a way. Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us. I've heard enough. What now? Co bychom dali? You've changed. You have. Forgiveness. It's my sole aim now. You're buying this bullshit? Bastard's lying his ass off. Nevím, jestli byl úplně dobrý nápad ho těch zabít. Zkusíme na dvojku. Leave him. Let's go. You off your fucking nut? Lambert, this is one of those situations when you have to realize you're pissed as hell. Rein it in and trust your cool-headed friend. Let's go. For fuck's sake, Geralt. Don't know that I'll be able to forgive you. I said let's go. You can always come back. Thank you. Explain yourself. Don't intend to. Just felt Carradine didn't deserve to be murdered in cold blood. If you feel otherwise, you can always go back. Without me. I feel like beating the shit out of you. See you later. Someday. So long, Lambert. Stejně by mě zajímalo, kam teď vlastně Lambert nakráčí. Pravděpodobně. Vůbec se nezměnilo, to je vážně. Take care.
To bysme ho maximálně tak nasrali, tak. Co máme další úkoly? Tady máme ohně Novigradu, krčmáře, blablabla. Ocelový 60, musíme co hlas 69 Knighting, to by mohlo. To by mohlo být dobrý, tak. To bude určitě někde zase přes rozcestník, že jo? No. Tak jo, tak půjdeme tady na tenhle úkol a pravděpodobně ho nestihneme, protože už nám úplně, no, nezbývá nám úplně moc toho času, každopádně aspoň to rozjedeme ten úkol, ať tu jenom nestojíme a neděláme vůbec nic, takže... mám pocit, že se to nějak nedonačítá, ale možná se mi to nevzdá. Tak jo, můžeme teda jít a... promluvíme si teda tady tam s tímhle týpkem, počkej, abych si mohl zavolat koně, že jo, to bude určitě rychlejší, takhle progresy. Potřebujeme tě, tak, můžeme teda jít. No a promluvíme si s ním, rozjedeme tady tenhle úkol, ale právě pro mě za chvilku už budeme muset tuhle epizodu ukončit, protože nám jaksi dochází už čas, takže... tím se teďka nebudeme zabývat, jdeme tady. Mind if I interrupt? Nay, my prayers are in vain anyways. Here you're having trouble with a curse. I am. Look, see it lying there. A horse head on the pole. That's... a nithing. Kind of curse, seen this before. They're nothing to scoff at. Can bring misfortune, even death. Aye, and the name carved upon it is Tialva. My firstborn. Oh, he's feverish. Grows weaker by the day. I fear I'll bury him before the next moon. Tried to lift the curse myself, but no luck. I can help you one of two ways. First, I can try to convince whoever put up the knithing to lift the curse themselves. Second, I can deflect the curse back on whoever cast it by writing their name on the shaft. Either way, need to know who's behind this. But I don't trouble no one. Don't know a soul who'd wish it upon me. Mm-hmm. Guess I gotta investigate. No, to bude Geralt teda muset vypátrat. Počkej, to bude možná tady vyrytý nebo něco takového. A powerful curse. Name carved on a shaft. Tjalve, son of Lothar. OK, já jsem čekal, že tam bude něco vyrytý, něco víc, jenže... tam je jenom to jedno jméno teda, počkat, musíme... o, počkat tady, co tady máme? Tak, ženský šátek, docela charakteristický vzor a taky vůně, OK. Geralte, prosím tě, nemusíš to tam prohlížet půl... OK, na to nejde to úplně dobře vidět teďka, i když... Teďka je to trochu sytější už ta barva, ale předtím to bylo docela na hovno. Tak... kruci, si to vede někde tadyhle, to bude někdo tady z nich, že jo? No... can't follow my nose any further. Need to ask around about the shawl. You, Odin? I am. Hear about me, sonny? Where should I look for your son? East of here. It's the ruins of the fortress. He went there with some rogues from Pharaoh. Met him at the tavern. They filled his head with nonsense about some treasure. I said, sonny, Pharaoh folk are liars to a man. You shouldn't fraternize with them. But he knew better. How'll I recognize him? All I know is he doesn't listen to his father. Pretty typical for his age. His name's Olve. A cheerful lad. A bit of a lisp. Nothing special about his looks. Except last I saw him, he was wearing a yellow tunic. Lovely. None other like it in the village. Got it from me a year back on his birthday. That ought to do it. I'll look around. No promises, though. OK, tak tohle nebylo sice úplně tady k tomu, ale... I'm busy.
Protože, takže... Ne, ok, tady ten, nikdo se mnou nechce mluvit, to je vážně úplně v hajzlu. Leda, že? Ne. Any chance you know who wore this shawl? Of course, Yona, our herbalist, lives there in that hut. Oh, she'll be pleased you found it for her. Yeah, real pleased. No, to určitě bude, tak. Found your shawl near Lothar's house by the knifing you put up there. How did you know? Had a hunch. Thanks for confirming it. You know Tjalva's got one foot in the grave. Good. That bastard should never have been born. Me, I was to be Lothar's bride, but he cast me aside for that flounder. Getting his comeuppance now. Him and that whole plowing family. You'd kill a child out of jealousy? Are you serious? It is not jealousy, but dignity that matters here. 10 years we lived side by side. 10 years I cooked for him, washed his breeches, shared my bed. He abandoned me with nary a word. The whole village laughed. Stupid Bint Yona let herself be had. No, I have not been had. I forgot. Want you to lift the curse. I mean it. Fine, I'll do it. But I've my terms. Lothar's to renounce his son and come back to me. I'll be sure to tell him. But I think we both know what his answer will be. No, kruci, tak. Se mi chce dávat mapa, že se podívám při zjevce s ní, ok? Takže tam musíme dojet, tak idioti, ok? To je v pohodě, tak. Kruci, škoda, že tam není rozcestník, ale to je jedno. Tak, promluvím si s ním teda, řekne mu teda, jak zlomit tu kletbu nebo něco. A myslím, že se jako nepřikloní k tomu, že by se k ní vrátil, ale zase stojí to vlastně za ten život, si myslím. So, you know who placed the knife in? Old friend of yours, Yona. I might have guessed. Jealous bitch! Can't stand to see others happy. So, will she lift the curse? Yeah, sure. All you gotta do is renounce your family and go back to her. Nay, never! My wife, my son, I'd strip them of honor. Condemn them to poverty. You've gotta break the spell, Witcher. Let her die! You might deserve to be punished, but not this way. Fine, I'll do it. Thanks be to the gods. Don't bring the gods into it. This is between two human beings. J-O-N-N-A. May it be quick and painless. No, tag up. So? Did it work? It did. Your son should recover soon. And Yona will die. Thanks, Witcher. 1,000 times over. My son's dearest of all to me. I couldn't abide it if he died. Your reward. Will you eat with us before moving onward? No. Not in the mood. There's truth to that, lad. No. Jako bylo to docela drsný rozhodnutí tady tohle, že ona umřela, ale hej, ona taky byla takhle chladnokrevná, jak vlastně teďka my, protože říkala teda, že ať chci, vlastně nechala by umřít i to dítě, takže myslím si, že ona byla větší svině, než právě pro mě on a počkat, a ona to vůbec je nebo něco? Ne, já jsem tak z prdele podívám, je to ten jejich barák, že jo? Ne, ona to asi není, nebo já fakt nevím. No, každopádně, myslím si, že to už bude pro tento výtlak vše. Takže se vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc zražovat like. Po případě zanecháte ten kanál odběr. Nějaký ten pěkný komentář, jaký mě potěší.
A můžete se podívat i na mojí Facebookovou stránku, kde můžete hledat nejnovější informace o následující Let's Play sérii a tak dále. Každopádně odkaz, který je v popisku videa, preferuje nefunguje, nevím z jakého důvodu. Každopádně už jsem zkusil změnit tu URL adresu, jenže stejně se nějak nepovedlo. Každopádně můžete to najít samozřejmě na Facebooku pod názvem Vetoxovo Let's Play a tam můžete to najít ty nejnovější informace a tak dále. Následující hlasový sériím videím a tak dále. Takže myslím si, že to už teda bude pro tenhle díl tak vše. Takže ještě jednou díky moc za vaši podporu. Uvidíme se příště u dalšího úkolu a už bývá říct jen jediné. Tak lidi. Čaute!